Tak ahoj, zdravím vás všechny, zdravím vás z Katlova, je neděle, poslední den, budeme to za chvíli balit, je asi tak, já nevím, 7:30, 8 hodin asi, ve 12 musíme skončit. No, tak já vám teďka shrnu, co jsme tady měli za zážitky od středy do neděle, co se nám podařilo a nepodařilo. No, tak se dívejte. Ve středu jsme dorazili tak kolem 1 hodiny po obědě. Nanosili jsme věci na molo číslo 12. Nahodili jsme pruty, něco jsme zavezli k ostrovu. No a čekali jsme, jestli se něco podaří. Mezitím jsme rozbalili bivaky a zázemí jsme si udělali. No a čekali jsme, co se bude dít. Bohužel přišel jenom nějaký ten cejn a... Tak první záběr. Takže tady cejní nejsou, viď? Jsou tady. No, tak ho tam šoupni zpátky. Ale mají přeci vyrážku. To víš, že jo. 12 popku nechce, ale těžkou kouli na dno si vezme. 24. Svidhelko. Tak to tam šoupni zpátky, no. No já tam dám novou. Máš čerstvou? Mám čerstvou. Bylo to takový, nevěděli jsme, jestli to pojede nebo nepojede něco, tak jsme byli v napětí a čekali jsme, jak se nám to všechno rozjede do neděle. Času dost bylo. No, takže na prvního kapra jsem si musel počkat až do čtvrtka. Byl to krásný šupík, 9,5 kg. No a byl jsem docela spokojený, že jsem chytil aspoň rybku. No. Máme první záběr od ostrova. Do Nikoj. A byla to pěkná ryba. Určitě to bude pěkná ryba. Aspoň 20, pojď. Tak. No, tak takovýhle šupík. Trošku ho nakop takhle, hřbetem k sobě. Ještě, dobrý. Dobrý. Super, můžeme ho pustit. Mě jsi tam dal fotku. Jo, máš tam fotky. Máš fotky u mě, jo? Já ti to pak přepošlu všechno. Jo, výborný. Tak uděláme kapříkový pápa. Prdela se, co je za... Jo, to je za nohu. Tak běž. Ahoj, kapřík. Hell. Yes. Super. No, potom chodili samí cejní jenom a jinak se nějak moc nedařilo. Prostě nějak ty ryby nechtěli spolupracovat. No a další rybka se podařila v pátek. No a to bylo, byl takový krásný lisec, vysoký, sice krátký, ale vysoký, měl asi 4,5 kg, pěkně stavěný, ten až bude mít, jak se říká, za pár let bude krásný, vysoký, tlustěhučký, má jako budoucnost, no. Můžem.
To je buclák. A kajle. Pustěvučkej. Malej, ale pěkný. Jo, pohoda. Můžeš ho pustit. Dělám schodku, jo? Jo, tři. Nějakého většího pošli. A dobrý, je to ryba. A to se počítá. V tomhle množství záběru i takovýhle bucláček se hodí. Jo, hele. Čau. No a potom další rybka se podařila v sobotu. No a to přišel krásný kapřík, který měl tak kolem 6 kil a byl to krásný řádkáč, opravdu nádherný. Ten byl úplně netknutý a ten má taky budoucnost, ten je nádherný, byl hodně moc pěkný. Nechce. Nechce. Tak jo, ale krásný řádkáč, nádherný, pěkně učkej. Dobrý. No a potom za chvíli na to přišel další kapr a ten měl asi tak, já nevím, 9,5-10 kilo. Byl to šupík, taky byl krásný. Tak jedna. Nechce. Jedna devítka. No tak. Tak, 9-kilový kapříček, paráda, Toníku. Super, pustíme ho. Vem ho s tím sakem a rovnou ho šoupnu zpátky. Tak asi tady radši bokem, nebo já nevím, no, hoď to tam. Já jsem tady zamotal. Tak běž. Běžte, pane kapra. Auf Wiedersehen. Paráda. Paráda. Tonda. Yes. Paráda. Můžem. A přišel takovýhle hezký. Hezký lín. Krásný línek, ty vole. Ty nádherná ryba. Když tak udělej fotku. A jej, ten je fakt boží, jako. Pěkný. Super. Opust rovno. No a potom byly mezi tím nějaký ty cejni, pořád otravovali a prostě... Tak, jedna rybiška, plejtvák.
záběr. No jo, no, to se dá dělat, tak to odvezem znova. Jak vypadá koule. No, ještě cajk, ne? No, ještě to vypadá slušně. Bylo to takový jako slabší, myslel jsem si, že to bude lepší, no ale na tu bídu, ono taky bylo špatný počasí. No, chvíli svítilo sluníčko, chvíli pršelo, chladno bylo, pak zase, když kouklo sluníčko, bylo zase docela příjemně. Bylo to takový vrtkavý a ty ryby asi neměly moc zájmu žrát, takže bylo to takový slabší. No. No a to se dostáváme k neděli a dneska se nic taky neděje, celou noc se nic nedělo a je to takový slabší. No. Uvidíme, jak to dopadne všechno. Tam je samička. Jdi k nám na žižalky. To už je úplný konec, už mám zbaleno, Mates už má taky zbaleno, Mates teďka právě jede z lodí naložený s věcma, aby si to nabouchal do auta. Já mám ještě tadyhle, když se podíváte tu hromadu, tak to mám tadyhle ještě taky připravený. A budeme už odjíždět, no. Je 11:30 pryč, tak než to všechno naložíme, ve 12 jsme v prdeli snad. No, tak se zatím mějte a u příštího videa ahoj.